Ahoj, já ti vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak si vytvořit e-mail a zároveň účet na stránce Seznam.cz. Proto, aby jsme si nový e-mail mohli založit, přejdeme na stránku Seznam.cz a klikneme na tlačítko Založit nový e-mail. Následně jsme přesměrováni na novou stránku, kde už musíme vyplnit údaje, proto aby jsme si mohli vytvořit náš nový e-mail. Jako první položku máme e-mailová adresa, to je název naší e-mailové adresy, na kterou nám lidi budou posílat e-maily. Já si tam dám jméno svého kanálu. Může se stát, že vámi vybraná e-mailová adresa už je zabraná, proto musíte zvolit něco jiného, stejně jak já v tomto případě. E-mailovou adresu jsem opravil a nyní musíme zvolit heslo. Poté, co jsme zadali heslo, jsme upozorněni pomocí ukazatele na to, jestli je naše heslo dostatečně silné. Mně to svítí zeleně, takže je všechno v naprostém pořádku. Pokračujeme dál a zvolíme rok našeho narození. Poté, co máme zvolený rok našeho narození, vybereme naše pohlaví a souhlasíme s podmínkami, jinak nám e-mail nepůjde založit. Nyní už stačí kliknout jen na tlačítko registrovat. Následně jsme přesměrováni na novou stránku, kde, jak můžete vidět, registrace je hotová, takže nyní máme už vytvořený e-mail na stránce Seznam.cz a můžeme pokračovat na jeho zabezpečení. Následně jsme přesměrováni na novou stránku, kde se řeší zabezpečení našeho e-mailu. Celý tento proces můžeme přeskočit tlačítkem Nemám zájem o zabezpečení telefonním číslem, anebo případně vyplníte telefonní číslo a případně, že zapomenete heslo na váš e-mail, tak vám přijde na vaše telefonní číslo. Já to tady pro tuto chvilku přeskočím, takže pokračujeme dál tlačítkem Nemám zájem o zabezpečení telefonním číslem. To stejný můžeme zvolit při zabezpečení e-mailovou adresou, takže opět přeskakuju tlačítkem Nemám zájem o zabezpečení e-mailovou adresou. Případně, když vyplníte nějakou další e-mailovou adresu, třeba na Gmail, který jsme společně taky vytvářeli, tak vám při ztrátě vašeho hesla pošlou nové na vaši Gmailovou adresu. Já teda nemám zájem, takže pokračuju tlačítkem Nemám zájem o zabezpečení e-mailovou adresou. Nyní, jestli jste postupovali stejně jako já, musíme zatrhnout zatržítko, uvědomuji si riziko, ale účet zabezpečit nechci, já to zatrhnu a pokračujeme kliknutím na tlačítko Pokračovat do seznamu. Tak a v tuto chvilku je všechno hotovo. V pravém horním rohu už můžeš vidět ikonku našeho nového účtu, který jsme si na seznamu vytvořili. Po jejím rozkliknutím tady máme položku e-mail a na to, když klikneme, tak budeme přesměrováni do našeho nového e-mailu. Toto by bylo pro video vše. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like a já se budu opět těšit na kanále Jak se co dělá.